Přeju vám nádherný víkend. Tentokrát bude, protože my ho zaměříme na hojnost a na to, co nebo kdo nám k ní může pomoci. Na prvním místě je uvědomění si toho, co potřebuji mít v životě, abychom byli spokojeni. A co mi k tomu pomůže? Může to být vyjádření vděčnosti partnerovi za to, že nejsme na život sami, vděčnost za to, že si umíme poradit, vděčnost za svou práci nebo za svůj přístup k životu, který nám přivedl do života to něco, co nám velmi pomáhá, anebo taky jednoduchá spokojenost s tím, co máme, protože právě takhle to nyní chceme. V tento čas můžeme i něco takového zažít ve svém okolí. Může k nám přijít nějaká drobnost, díky které si uvědomíme, že možná toužíme po něčem, co už dávno máme a nemůže být nic hezčího. Možná máme na dosah to cenné, protože to vlastně vypadá jinak, než jsme si představovali. Že v tuhle chvíli není důležité to, jak by to naše zlato mělo vypadat, ale je důležité, kde ho cítíme. Možná toužíme po zdraví, ale nyní jsou zrovna důležitější peníze. Nebo naopak, možná toužíme po penězích, ale zjistíme, že za kus lásky nebo něčeho bychom šli světa kraj. Může se to prolínat. Můžeme najít poklad úplně kdekoliv, ale většinou mi to sem jde do témat, kde se náhle něco uvolňuje, kde náhle něco vidíme. Je v tom celkem akt překvapení a ocenění s úžasem. Ať člověka nebo situaci, kterou jsme úspěšně vyřešili, něco máme vidět hezčí optikou a velmi překvapivě. Naši rozhodnost nebo odvahu nebo bystrou analýzu, díky které jsme se dostali k lepší práci nebo jsme s kouskem odvahy vyřešili partnerský vztah, který tím ožil. Může to být cokoliv takhle zdánlivě nevýznamného, ale ve skutečnosti velmi významného. Velkou pozornost mohou poutat situace, které do této chvíle byly pomalé, táhlé, nijaké, snad i nějakým způsobem nemocné. Najednou se jako mávnutím kouzelného proutku uzdravují, urychlují a velmi nečekaně se ukazuje výsledek. Trvalý, jasný a zase překvapivý. Uvolnění z pout, která nás svazovala. K čemu tedy tento víkend využít? Možná trochu k sebezpytování, k rozhlédnutí se kolem sebe, jestli někde náhodou se nedržíme v kleci neúcty sami, jestli přece nemáme na dosah lásku v někom nebo něčem, co bereme jako samozřejmost. Jestli přece jen nemáme ocenit to, co máme na dlani, a kdyby to byly změny, o které jsme nestáli a přišli nevhod, tak i tehdy vlastně nejsou v nich přece nějaké výhody. Otázek je spousta. A když se snažím najít jedno pojítko, vychází mi devítka holí. Podívat se na věci z pozice člověka, který už nemá co ztratit, už asi všechno i zkusil, a se vzepětím sil naposled může už jenom získat. Vážně mám pocit, že se nám tu objevuje něco, co je vedle nás legračně dlouho. Je to cenné, jen jsme to přehlíželi. A to může být odpovědí na všechny otázky.